Nasze banda ma 10 ludzi, 10 statecznej. Je to jak Beatles, Jusek, Wam, Peci, Dina, Żene. Počkej, to skandal! Ten si užívam, ten nejednou, ne naposled. Vždycky se něco přihodí, něco, co nikdo nečeká, a pak to někdo zahodí. No skandal, se prostě přijmenovávat nehodlá. Vždyť všechno v pohodě, ho! Čirilem, čirilem, čirilem! Dobrý den, jmenuji se Tomáš Kvítek z leteckých služeb Hradec Králové jako pořadatelé akce Open Skies for Handicap. Je to akce zaměřená pro handicapované, kde pro ně máme připravený vyhlídkový lety. Lítá se dneska z letouny CASA, L410 a AN2. Barry saxofon, Aneška Smotlachová!